jsem mistr elektro z pivovaru z Velkých Popovic a momentálně hledáme do našeho týmu nového elektronika. Budeš pracovat na provoze, který vidíš za mnou. Je to plně automatizovaný proces. Pořád se v podstatě učím. Není to práce, kterou by člověk jako ovládal po nějakých pár měsících. Automatizace je obor, kde se budeš učit nové věci a přicházet do styku s novými technologiemi. Pokud si myslíte o práci v Plzeňském Prazdrově, tak bych se nebál toho, že nemám zkušenosti, jelikož ten kolektiv kolegů vás na tu práci připraví.